Dobré ráno, Spartani. Je 8.33. Já stávám. A jdeme na snídani. Štěťa, ten už má asi po snídani. Nebo nevím, kde je. Saku! Počkej, Krejdo. Čau. Kde je Michal Sáček? Čau. Tady je Michal Sáček. Zdar. Čau. Tady máte uklizeno. Teď ze mě nebudou mít srandu všichni. Čau, chlapi. Čau, bráško. Zdar. Nebyl je tady jenom Krejda. Čau. Jo, dej si kapucu. Že bych tě hrozně teď hodil do bazénu. My jsme měli dobrý content. Nazdar. Hodiny do odjezdu. Štěťa už se tam rozrolovává. A já si pustím rádio ACS. Jak s Volnou sobotou naložil seržant Plavšič? Ježiši, tam budu já. Ona dává se mi, já jí říkám, že nechci. Potřebujeme to trochu rozrolovat. Musím trochu uvolnit. Fajn, nic mi nechybí. Co by si nám řekl, Lukáši? Jdeme na trénink, bude jako za chvilku. Za jak dlouho? Za 10 minut? Co? Jo. Máme rychlostní testy, takže se těším. Me too. Chceš pomoct do videa? Snake. Ty chodí do Máš natočení? No. Tak co, brácho? Jo. Jo. Jak se cítíš, Jaro? Dobrý. Dneska budeš mi dobrý den. Jsou rychlostní testy? Jo. Co? Chceš říkaj? Ráno? Jo. Co řekli? Nevím. Uvidíme. Natočený. Už jedno kolo, jo, rozběhne Ema. Jdeme na to. Možná dneska bude vepředu, už má kameru. Mám to natočený.
Po dvojce. Posuň se takhle, máš tak, máme. To máte tam některý na čišku. Sorry, jo? Takhle až jdeš, takhle. Tak pojďme druhou. Pojď rozbíš se. Pro... No a ok, Katu. Hop, ano. Pojď Ložo, pojď kameru, ten. Pojď si a rychle, ano. Hop, a rychle, dobře. A tady jenom jedna noha, jo? Jedna noha nám vyjede. Ano, točíme to, jo? Pravá horší. Ano, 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 ano. Hop. Dobře. Hezky trochu. Těch prvních sprintových kroků v zápase, že vám to bude hodit, jo? Tak, jenom posouvám. Bum, ano. A druhá strana. Hop, hop, hop. Tak, vyjedu. Dobře, dobře, dobře. Ano, ano, ano. Tak, dobře. Promiň, promiň. Ale ten meziskop, jo, to koordinačně docela... Jo, hezky, jo, jo, tam jsem. Vytáhnu si ty špičky sem, jo? Na čapy. Zaza. Mali. To je střední? Hej. Nejlehčí. Tam je nejtěžší. How many? 6. A položu. To je studený. Dobrý zpracování. Já zpracuji ještě. Dobrá. Tak nahřiš. No. Chytej nás. Ne. To zhasneš. Kartou. Hej, kámo, ty vole. Hezky. No ne úplně, ale radši pozor. Rej Milane, rej! Ale hečí. Neboj. Vrátko! Dobře, trávina.
Opa! Ramena, podržíme. Ráno byla docela ferno. A jdeme, lehký vypad, nemusí spěchat. Spíše dole vyložit na trénink. Musíme naladit. Ona ví, že už to není stejný jak dřív. To tam nedáš. Tak to ostatní, máme hotovo. Dík, bračko. Dávaj si polivku? Co je to? Nevím. Vegetable. Jo? Šipek. Ha. Co tak začni. Beru si tady ty šedý mašiny. Ty vole, 17. A hážem jakoby tři kola po třech. No teď jo. Hodně mám, podívej. 12, 16 a 17. 12, 16, 17 si děláš p***a, ne? No, to jsi nehodil, kámo. Ty jsi to viděl, tak to byla rozcvička, vole. Ne, máš to na kameře, vole. Tak to byla rozcvička, tak pojď. A rozcvička? Ok. Takže tři kola, jakoby. Jak tři kola? A budeme se sčítat. Budeme sčítat dvě kola po třech šipkách. Ne, bez toho hrajeme. 19. 5. To hraješ nějak dobře, ne, ty vole. A? 8. 32. To je dost, vej. Vlastně prohraješ takhle na kameru. A to si děláš double. 60. Kolik máš? 34. Kolik jsi hodil ty? 60. Já jsem hodil sem, to je triple. Takže ty máš 3x3. 9. A já mám 63. 80 teda. 80. Tak pojď. To je kolik sedm? Mhm. 111, poslední kolo. Jo. Děkuju vás, ale za hru. Díky za hru. Jsi mě zbudil, ty vole, já to nevidím. Jo. Tak tady jestli mě vidíme, kdo vyhrál. My jako každý den se díváme tady se Štěťou na film. Teďka se díváme na dokonalou loupež. A pak už půjdeme asi spát. Tak děkuju, že jste se dívali na tohle video. Dobrou noc. A fanděte Spartě.